Vítám vás při dalším videu, další inteligentní pointě. A dneska, se nějak seká, no, dneska se podíváme na jedno video. Říkal jsem sice, že moc reakce točit nebudu, nebo spíš jakože ano, ale jenom tak jako občasně. Tak jsem se podíval na internet a když vyhledáte jméno Jenis, tak vám to vyhledá asi tunu videí, na kterých můžete reagovat. Takže dneska se zareagujeme na jedno speciální video. Jdem se na to teda vrhnout. OK lidi, chtěli jste to, máte to mít. Všude do komentářů jste mě spamovali, že chcete prank na Datla, ať ho nějak zabiju, ať ho nějak psychicky zdeptám. Takže jsem musel vymyslet něco, co ho fakt totálně dodělá. Nejlepší na tom je, že to je něco, co ho nějak fyzicky nenapadne, nebo nějak, že by ho něco bolelo, ale spíš to psychicky totálně zdeptá, protože se jako vrací vlastně večer a potřebuje pracovat a to, co vám ukážu, co jsem mu udělal, z toho se posere. Nejlepší na tomhle tom pranku vlastně je to, že to jsou dva pranky v jednom. Víte co, já vám ukážu, co jsem udělal. Ukážu vám jako něco, co jsem udělal, co ho zdeptá, ale pak vám ukážu, co bude ještě horší pro něj. Překousnout. Tak lidi, pojďte se podívat, tohle je Markův pokoj, neboli Datlův. A za pár hodin jsem tam udělal tohle. Myslím si, že kdyby viděl už tohle, jako to... No, počkat. Tohleto, já si musím vyhledat, co je fyzicky zdeptat a co je nasrat. A já vím, tak trochu, tohleto bylo jako co? Psychicky zdeptat znamená unést přítelkyni, zabít přítelkyni, vykouchat tu osobu, nějakou osobu před jeho očima, ale nasrat je přesně tohle. Měl by si trochu ujasnit, co je nasrat do běla a co je psychicky zdeptat. Dodeptá, protože tam na tom počítači mu potřebuje dneska pracovat, ale nebude. Jenomže lidi, já jsem si řekl, že tohle je málo a já potřebuju, aby to bylo aspoň pocať. Takže přesuneme se zpátky, něco vám ukážu. Originální, velice originální. Vypláznout jazyk a dívat a nechat na sebe sypat balonky. Ano, to jsem vždycky toužil udělat. Ale tady Jenis to udělal přímo přede mnou. Ta hudba k tomu. Tak lidi, abych vám to vysvětlil, v jeho pokoji je teď přibližně 450 balonků nebo 430. A já jsem si řekl, že je potřeba větší kalibr na to, bylo to pořádně nastanou, pokusím dalších 300 balonů dát. No přesně, až teď si náš pan Jenis uvědomil, že nasrat je rozdíl od psychicky zdeptat. Až teď si to uvědomil a na začátku řekl píčovinu a nechal to tam. Dobře, tak teda jo. 400 balonků, takže tam bude dohromady skoro 1000. Bude to až po strop, doufám, nebo aspoň takhle. A tím se právě dostáváme k tomu, co nás možná ještě víc. Jsou takový dva pranky v jednom. A to je to, že já tady mám vlastně, ne moc strašidelnou, ale tady prostě šaškovskou masku, tady s tím na hlavu. A tím se do toho vlastně schovám. Až on přijde domů, což doufám, že to všechno stihnu udělat v klidu. Až přijde domů, tak já se do těch balonků schovám. A bude už na straně z toho, že otevře ty dveře. Si myslím, že bude na straně, já bych byl na straně dost. Kdybych přišel já domů, viděl balónky ve svém pokoji a čuráka ležícího mezi něma, no on ho vlastně nevidí, ale prostě přišel bych tam a ještě se vyděsil, tak bych asi toho člověka vykuchal, nebo bych mu aspoň něco narval do análního otvoru, ale no, jako musím říct, že to zatím jako má takovouhle pointu prank, na rozdíl od prostě, když máte kamaráda, on potřebuje pracovat. Ne, tady pan Jenis to vylepšil, on musí prostě ho nasrat ještě k tomu, musí mu tam dát balonky, musí ho vyděsit, aby to video bylo jakože
dobré. Přitom, když vidím jeho ksicht, tak mám projektální zvracení, stejně jako u Mike Pána, ale no. Popravdě ani nevím, co se o tom mám myslet. Jdeme dál. A já v těch budu schovaný a potom se ho pokusím nějak vystrašit, aby ho to úplně zabilo. Já si myslím, že už bude dost nastavený z těch balonků a pak když ho ještě vystraším, trošku se mě třeba nezabil, protože pak už třeba pracovat. Marek odjížděl do Prahy na nějakou schůzku kolem 5. hodiny, tekon je 8 hodin, já jsem to 3 hodiny sám tady foukal. Takže to byl trošku záhul. Naštěstí mi teďkom psal nějakou zprávu, že kolem 10 by se měl vrátit domů, protože se ještě stavuje doma u rodičů pro nějaké věci, nevím. V 10 hodin by se měl vrátit, takže doufám, že všechno vyjde. Mám teďkom ještě To je prostě, v 10 se mám vrátit, musíme to stihnout, protože jinak nám to nevídá, mu bude nasranej ještě víc a zmlátí mě hned mezi dveřma. Samozřejmě to video už jsem viděl několikrát, protože to taky točím několikrát a musel jsem se na ten cancer podívat, ale no jako viděl jsem to několikrát samozřejmě, že jo, abych z toho potom něco vyvodil, ale tohle už mi přijde fakt divný. Má se vrátit v 10? Musíme to rychle stihnout. To je jak ty vole, když něčí máma mi řekne, hele, vrátí se v 10 hodin, musíme to stihnout, OK? Tohle je něco podobného, akorát on tu má divný výraz. No, jdeme dál. 3 hodiny na to, abych dofoukal tohle z těch 400 balonků. Naštěstí je tady Kačka, která je za kamerou a ještě Nikča, který pomůžou pumpovat, takže doufám, že to všechno stihneme. Když ne všechno, tak aspoň půlku, snad to všechno vyjde, no. Tak já doufám, že se vám to bude líbit, protože jestli jo, tak chci, abyste tady dali tak 10 000 lajků, protože... Jako ono, když řekne někdo dejte tam 10 000 lajků a uvidí jeho ksicht, tak tam dá 10 000 dislikeů a u toho ti lidi ještě zvracejí, když dávají dislike, protože plýtvat si zbytečný kliknutí na někoho tak stupidního je opravdu k zvracení, k blití, jo. Tohle jako nejde. Jdem dál. S tím byla fakt hodně práce, musel jsem to foukat, už mám z toho odředí prsty úplně. Tak lidi, určitě dokoukejte video. Jak může mít kurva někdo zedřený prsty z nafouknutí balónků? Jako možná si u toho dělal nějakou určitou věc, ale nechápu to, absolutně nechápu, jak si někdo může podřít prsty z nafoukávání balónků. Dobře, chápu, když si drandíte Karla, to ano, vy hnusný prasata, ale nechápu, jak si to někdo může odřít prsty z něčeho tak lehkého. No, dobrá, jdeme dál. Do konce, protože na konci podal jsem takový úkol, takovou podmínku, jestli chcete další takovýhle propracovaný pranky, takže určitě dokoukejte do konce, tam vám něco řeknu, my se jako přesunu. To je tak propracovaný jako Mike Pán video. Tak stejně je to kvalitní a propracovaný. Znamená to, že kdyby se postavil Down a Ennis vedle sebe a měli bychom někoho z nich vybrat do armády, aby zachránil svět, vyberu radši Downa, protože tady ten člověk ještě stupidnější než ten Down. A vlastně i chytřejší je ten Down, protože mu nějaký věci dojdou. Když ten člověk u jeho canceru řekne, že jsou jeho videa propracovaný, tak sakra nechápu, co ještě dělá na YouTube. Tady vlastně a budeme foukat balonky. Tak jo lidi, už tady mám takhle holky. A jdeme nafoukovat balonky, doufám, že to stihneme. Máme tady kolik? 4 pytle, že jo? Takže jak to umíš to? Snad to zvládneme. Zkus nafukovat. Máme tady 4,5 pytle. Ještě koukněte na ty hadičky. Teď on to ani nedrží v ruce, ten balónek s tou hadičkou. Takže jak si o to může podřít prsty, nebo ta holka to je tak dělá, jo. Já si myslím, že on je takový nechutný prase, že to fouká rukama a pusou. Ale jako jak z toho může, vysvětlete mi to, jak někdo může mít podřený prsty z debilního nafoukávání balónku. To mě tak sere neuvěřitelně.
Ale je to jen jist, takže se dá předpokládat, že tého retardace je tak jako trošku promíjená v tom ději toho pranku. No, v uvozovkách pranku, protože když se kouknu na Datla a na Jenise, tak i ten Jenis má trošku míň fejkový pranky než ten Datl. Ten Datl to dává fakt kurevsky najevo tím, že jako dobrý nějaký pranky jsem kdysi viděl, ale nikdy jsem se nedostal k takovému materiálu, jak mám dneska tady na stole. Musím mít prostě protirakovinotvorný brýle, rukavici na rukou, gumovou nejradši, protože ta vede elektřinu, ta nevede elektřinu. Musím mít prostě ještě před sebou sklo, abych z toho nedostal zánět spojivek. A i to sklo už je mi málo. A to jsme teprve v 3. minutě a 13. vteřině. To nechápu prostě. OK, to přeskočíme, protože Ježišmarja, no, nějaký zajímavější části to mě upřímně ani nezajímá. Tak já to přeskočím na tu část, kdy oni už nafukou a je tam něco zajímavého, na co bych mohl ještě zareagovat, protože nepřijde mi záživný se koukat furt na to samý, jak nafoukávají balonky. Ty vole, lidi, právě mi Mejkon volá Marek, tak doufám, že Mejkon řekne, že je před barákem, to budem v prdeli. Marku? Čus, co děláš? Teď jsme si dělali jídlo. Co? A v pozadí, jak ona ještě nafoukává ty balonky. No, jako kdybych něco takového slyšel, jakože tak bych mi to přinejmenším bylo divný a zeptal bych se, co to kurva tam děláte, ale ne, Datel je o level výš, ten se ani nezeptá, protože mu to přijde normální. A Jenis samozřejmě, kdyby se ho na to zeptal, co tam sakra děláš, tak on by řekl, dělám si večeři. No, jdem dál. Ty? Kdeže seš? V Praze? A možná to stihnu na 3. V Praze seš? Jo, že vidím teď z Prahy, že tady je ucpaný, to jsem nasranej, ty vole. To je dobrý. Ano, taky. No, jako, předtím to tam bylo slyšet, ale teď už asi ne. Ale tak jako, asi, jakože jak on úplně... Jo, dobrý. I vyjíždíte z Prahy. To by byl průser, kdyby nás tu chytil. Protože je to úplně to samé, jak kdybych jsem píchal jeho starou. No, ještě nejsme ani do Prahu, ty vole. Jo, ještě jdeš k mamce, ne, si říkal. Ne, vlastně všetko, asi nestíháme dneska všetko. No to ne, no. Tak jo, no tak mi dej potom vidět, až budeš blíž, jo? Tak jo, zatím čau. Jo. To je jak homosexuální pár. Tak mi dej teda vědět, až přijedeš domů, ano. Jo, čau. Je fakt jak, vole, teplej pár. No, já to zase přeskočím na nějakou tu záživnější část, počkejte. Jo. Ne, já to potom chci taky zareagovat. Tak. Jsem úplně motá hlava do píče. Tak lidi, tady legend... Wow. Tady pan Jenis to je totiž tak trochu zaneprázdněnej, protože celou dobu nafoukával balonky hubou. A místo toho, protože tam má 3 pumpičky, nebo já nevím, kolik jich tam měl, ale protože tam má 3 pumpičky, tak to odůvodníme. Tak on to musel foukat hubou, protože je zvyklý od jeho teplého přítele na legendární blowjob. Takže proto je tak v pohodě, ano. Proto to nafoukával hubou. To je vysvětlení, ano. Legendární poslední
skoro téměř 1000. balonek z těch všech, ještě z těch, co jsou vzadu teda. Můžu vám na rovinu říct, že jsem to dělal i mimo kameru, co jsem dělal vlastně tamty, tak dohromady asi 5 hodin. 5 hodin, ty vole, jsem foukal. Ty vole, tam ty 200 jsem jich udělal pusou, pak jsem si musel koupit ty On to teďka fakt vyznělo divně. 200 jsem si jich udělal pusou. Haha, 13letý humor, jak originální. Přesně to mě napadá. My jsme v 5. minutě 39. vteřině a už mě to ani moc nebaví. Jako abych pravdu řekl. pumpičky, protože už jsem to fakt nemohl. Bylo to fakt na dlouho, ale snad to bude za to stát, no. Naštěstí ještě tady Marek není, protože mě ještě nevolal, takže budeme čekat na jeho odezvu. Snad to všechno vyjde. Tam musím nahnat všechno do toho pokoje a uvidíme, jak to bude vypadat. To byl až postoj. Já si to vrátnu dovnitř. Jo. Dobrou. Jako lidi, vidíte za... Wow, co to bylo? To si dělají kamaráde na Marka, nebo na Datla, nevím. Jo, na Marka, jasně, na Marka. To si dělají na tvého teplého přítele. Ne do videa. To se nehodí, to by mělo být omezený. A měly by to vidět děti bez rakoviny, protože ty jsou aspoň vitální. A děti s rakovinou by na toto video umřely. Samozřejmě to nemá nikoho urazit, ale chápete mě. Chápete tu pointu? Možná jo. No, ty vole, asi 500 balónků, takže já tady konto, já vám ukážu, kam to je konto nahnat. Tady. Počkej, vole, neříkal předtím 1000. balonek. To říká docela shit, ne? Jako za mnou je asi tak 500 balónků a předtím tohle pozor, dámy a pánové, tohle je poslední 1000. balónek. A teď řekne, za mnou je tak asi 500 balónků, vylište si prdel. Neřek to předtím náhodou? Tady to musím nahnat tou chodbou a půjde to přímo sem, do těch balónků, už tady jich je dost, takže jsem si to jak to bude vypadat, bude to fakt hustý. Bude tam ty postely všude, na těch jeho krámech, na všech věcech, takže já to tady jako musím jen nahnat dovnitř a naštěstí máme ještě dost času, takže v pohodě. Počko točíš? Jo. Kam tam jdu vrnout? Ty jsi udělal takovou bariéru tady? Kačka, toč to. Kačko, točíš, jo? Kačko, toč to. To zní taky moc divně. Kdyby tam nebyl obraz, tak bych si myslel, že to je porno. No, jako takový to dětský porno. Protože tady pan Inis nemá mozek na kolik mu vlastně je tomu kokotovi. Já ani nevím, něco přes 20? Asi jo, on není mladší. Ale ten idiot, vole, nemá ani, vole, polovinu rozumu 10letého kluka. Který je retardovaný a teď tomu se, dámy a pánové, říká Downův syndrom. Představím vám to. Máte mozek. Normální člověk má mozek, ale ne. Tito lidé mají půl mozku. Levou část mozku vůbec nemají, vůbec ji nepotřebují. A tu pravou, to jim pomalu odumírá zevnitř. Takže tohle je výsledek tohoto člověka. Jsem fakt nasranej a jsem teprve v 6. minutě a tohle video má 16 minut 29 vteřin. To moje video bude mít nějakých 25 minut, protože nějakých těch 16, nebo já nevím, v průměru 15 minut, protože samozřejmě to nebudu reagovat celý, ty balonky jsme přeskočili, to bude nějaká minuta, tak 15 minut zhruba bude ten obsah v tom a zbytek bude jenom moje kecání do toho. Takže proto nechci točit moc reakce, protože je to, vole, vohovně. To video, když na něj zareaguju, tak 15 minut bude prostě to video, ten obsah, na který budu reagovat. Ten zbytek bude jenom moje naplnění životního štěstí proto, abych se z něho mohl uživit. To dává smysl. No, ale jako to prostě normální člověk neudělal. Já, kdybych měl udělat prank, tak normálně, nebo já bych ani pranky nedělal, protože nejsem takový kokot. Ale kdybych měl udělat prank, tak dám prostě vteřinovku na hajzlprkno. A mám vystaráno. Toho člověka tam naženu a mám vystaráno. Průserek, když se potom na to sedne někdo jiný.
to potom musíte zahrát auto a ten prank byl na tebe, ne na tebe, na tebe jsem vůbec nemyslel, ale na tebe jsem ten prank chtěl udělat. Jo, přesně tak. Ale, jako, no, ok, no, jdem dál. Počkat. My jen si víme, že jsi zoofilní a pedofilní klučina, ale až takhle? To je jak honit stádo ovcí. No, já jsem asi hluchý, protože on říkal, to je jak stádo ovcí, ale nevadí, prostě musím na něco zareagovat, musím se nějak uživit, takže to je přesně ten důvod. Vegasi, drž to tam, jo? Trochu nechápe, zazumuj. Hej, ale vážně, kdyby to bylo bez obrazu, tak bych si myslel, že to je porno pro děti. Protože, jako, slyšet, Kačko, točíš to? Jo? Kačko, toč to, zazumuj to. To bych si fakt myslel, že je porno. Ale dobrý, jdeme dál. Ty pamatuj do koupelny, sakra. To je jak já u počítače. Kurva, jde do koupelny, do piči. No, a potom v tom místě se to odehrává. To je fakt jak já, když hraju videohru. Taky se mi nedaří. No nic, jdeme dál. A až teď mi vlastně došlo, že sorry, že jsem to zase stopnul po asi vteřině, ale až teď mi došlo, že no až teď, samozřejmě mě to může si dojít, protože mám taky Downův syndrom, protože když vy přijdete domů a vidíte toho člověka máte chuť zabít, ale pak vám dojde, že vy si prostě můžete dodělat v klidu svoji práci a pak to uklidit. To přece dává smysl, ne? Dobře, řeknu si, že přijdu do svého pokoje a vidím tunu balónku ve svém pokoji. Řeknu si, kurva, já ho zabiju, toho zmrda. Normálně bych ho našel, vyděsil bych se, hi, uklidíš to ty mrtko, ale až potom bych, vole, když bych si to chtěl dodělat, tak přijdu k počítači, dodělám si to a až potom to uklidím. Ale, počkej, já už to viděl, já to video viděl, ani pár reakcí na to, ale potom si všimněte, čím to ten datel potom uklízí, to je prostě úplně to je nový level uklízení. Prázdný, tam už se to pěkně plní, tak... Ty vole, a proč? Hej kamo, teď mi to došlo, proč vlastně to nefoukal v tom pokoji. Si přece úplně ulehčil práci? Hele, jako lidi, kdo by to dělal v obýváku? Když to můžete dělat v tom pokoji, kde to chcete udělat, uskutečnit. To je přece jako... To prostě nedává smysl. Hele, kdybych já to chtěl udělat v pokoji, který je o patro výš, tak bych si to určitě nenacpal do obýváku. Snažil bych se ty balonky všechny přenést tam a tam to foukat, protože bych si ulehčil práci s přendáváním to z pokoje do pokoje. Dává smysl, ne? Takže postupem celkem rychle. To nemáš tolik foukat, aby ses nelekal, chudáčku. Pak mu ukážem, jak to vypadá vevnitř, už to je pěkně plný. Ty vole, pojďte se podívat. Je to úplně plný. Z toho posledná. Já nemůžu ani otevřít dveře už, ty koukni na to. Víš, že já bych to tak popsal. Tamhle někde budu schovaný, tamhle bude kamera, ty písky na mě. Přijdu otevřít dveře. Tam bude kamera, tam budu schovaný, tady přijde můj teplý kamarád a tady se to všechno odehraje. Kdybyste náhodou nevěděli, protože jsem to tu kurva půl hodiny tahal,
tak to bude tady. Dveře, ať Marek otevře dveře. A ty vole, tamhle má počítač. Možná už se ale opakuju, ale prostě kdybych to udělal já, tak bych se k tomu počítači nějak dostal a pak bych to uklidil. Dodělal bych si v klidu svoji práci a potom bych to uklidil. Do té doby bych nehnul ani prstem. Hnul, samozřejmě bych pracoval, ale kdybych toto měl v pokoji, tak si zasednu k počítači, udělám si, co mám a potom bych to uklidil. Nejsem přece tak stupidní. Jen tak abych vám řekl, je tady přibližně 1000 balónků, nějaký prasky cestou, takže prostě 1000 balónků, no. Bylo jich tam předtím 200, tady máte fotku, jak to bylo předtím, můžete jak to vypadá teď. Brutální, ty vole, se těšíme přijde. Ty už to nebudu muset uklízet hlavně, ty vole. Marku, uklidíš to sám pěkně. Ty vole, udělám takový bordel a potom řeknu, no, až přijde, doufám, že to nebudu muset uklízet. Ano, doufám, že to nebudu muset uklízet. Marku, uklidíš to sám, můj teplý příteli. Tak lidi, máme hotovo, jak vidíte, tak tady mám, abyste si mysleli, že jsem nekecal, tak tady mám fakt, jak vidíte všude kolem mě ty pytle a v každém z nich bylo 100 těch kusů, tady to máte napsaný, 100 těch kusů. Ne, my jsme úplně idiotní. A teď už jen čekáme na Marka, až přijde, teď mi psal zprávu, že už se nějak vrací, že se mi ozve, až bude tady, že prý nemá nějak ovladač. Jsme úplně idiotní. Tohle je 100 kusů, ano, máte to tady na balení, OK. Ale koukejte, tady, dívejte, tady. 100, to je 100, ano. Takhle by to popsal Janis, já bych to popsal. OK, tady prostě máme 100 kusů. Ano, odevzdáme, OK. Ne, tady máte 100 kusů, podívejte se tady na tom kolečku, ano, v tom žlutým, tak tady přímo 1 a zatím 2 nuly, to je 100, to mě učili ve škole, jsem dobrý, co? Takže mu povolil otevřít dolů dveře, už to bude taky trochu vyhrocí, doufám, že to všechno vyjde. Já se vám potom ozvu, až bude volat, takže všechno uvidíte. Už tady čekám asi 20 minut, furt nic. Nezbývá nic jiného, než čekat dál. Ale tohle z toho se ale přeskočím, protože to mi přijde. OK, už volá, už dobrý, už to moc. Marku? No? Ale já jsem si tady nechal toho doma, ovladač na bránu, tak mi to nedám, prosím tě, jo. Cože ještě jednou, nemáš ovladač? Říkám, že jsem si zapomněl ovladač, tak mi zvedne k závodu. Jo, za jak dlouho budeš dole? 5 minut? Já už tam jsem, zvedni k závodu, vole. Jo, tak jo, zatím. Vyloženě příjemný člověk. A je chytrý Janis, protože já už jsem tady, přiměl dejít bránu. Ty už jsi fakt tady. Musíme dejít bránu. Tyhle, jo, musím ještě otevřít bránu. Kurva, to bude vyhrocený. Sakra. Takhle, jo, Janis. A on se ještě zeptá, ty seš tady? Ne, vole, jsem v prděli, bych řekl já. Ale datel řekne, no, jsem tady, tak mi pojď skoro otevřít, ne, ty vole, prostě příjemný jak prdel. Abych byl ještě příjemnější jako prdel, ale to je jedno. Tak jo, lidi, datel už dole čeká před Body závodou, bys nadával, ty ovladač, já vole. mu to půjdu otevřít jenom, ale ještě předtím musím nastavit kamery, protože už ty vole jsem zapomněl nastavit. Ty jsi to kurva ještě nestil. Tady do prdele sedíš, vole, a čekáš, než zavolá. A nenachystáš si kamery. Ty vole. Proč? No, dobrý, jdem dál. Já nechci se nasrat. A jinak si budu hnedka ten oblek na sebe. Podívám se, jak vypadám. Ty vole, se posere. Je pravda, že já se taky bojím klaunu, takže bych se taky posral. Uvidíme, jestli ho vystraším. Jdeme na to. Tak jak vidíte, já už jsem Uvidíme, jestli ho vystraším. Ten člověk přijde a někdo udělá. Ty vole, kdyby mi na mě někdo toto udělal, tak normálně se zeseru jak Amina, ty vole. No, jsme v 10. minutě. Víte co, já to přeskočím, až přijde datel, ano? Protože tady je to docela nudný a samozřejmě, jo, tady přichází datel. Náš chytrý datel. Už přišel, bacha. A ten Janis je natolik inteligentní, že on 2krát po sobě dá kameru a nastaví mu přímo před ksicht. Takže ten datel si toho všimne. A no, je to dementní prostě.
A divný hlavně. Co tam meleš? No, přesně. Prank, idiote. Ty mě by hned, vole, došlo, že bude prank nějaký, vole. Ne, tady panu Datlovi, ten se ještě diví, co dělá, ty vole. A snaží se být v klidu na kameře, ale protože náš agresivní datel, tady toho člověka máte, prostě teď půjde do pokoje a zabije toho člověka. Konec toho videa, Janis už nenatáčí, ano, kdybyste se ptali. Honzo! No ten smrti na balkoně. O, sorry, omlouvám se. Co tam mele? Co tam zas meleš, ty vole? Zavěděj, jsem vypnul tu kameru, ty vole. Co jsem dělal? Honzo! Abych lezl do pokoje, ne, ty vole. To je ta hudba, prostě, ty vole, vyhrocená situace. To si děláš. Prdel. Honzo, kde seš do píči? Honzo! Jsem v balonkách, idiote. Kámo, seš kokot, já potřebuji k tomu počítači, já musím stříhat, kde seš? Honzo! Víš co, já se dají tu kameru vypnu, ty. Velmi kvalitní. Všichni se zářvem. Agresivní datel. Ale tady máte přesně agresivitu datla. Přesnou agresivitu datla. Ty vole, ten můj dal. Kamo, kdybych viděl, vole, pěst už na telefonu. A jako, já bych nikdy svému kamarádovi nedal pěstí. Dobře, kdybych byl ožralej, bral drogy a kamarád by mě sral, tak ano, dal bych mu přes hubu, ale ty vole, z jednoduchého pranku, prostě ten člověk je tak stupidní a jednoduchý, že prostě když vidí balonky, tak musí hned na někoho útočit. Vys třeba to, když Mike Pán, ten čurák, napadl nějakýho důchodce, tak nedatal. Jo, vyzvám tě k souboji, ty hnusná mrtko, napadáš starý lidi, to se nedělá. Takovej ten hodnej strejda datel, teplej přítel, Jenise, zastává se z důchodců, ale jako na druhou stranu, že vyzval všechny, vole, vyzývá na souboj hned, co vydají nějaký video, tak hned datel před kameru a už teď oficiálně, už, ale doopravdy, protože to nikdo kurva nepřijal ještě tu moji nabídku. Kdybych s někým měl zápisy, to se si kurva nikoho nezbyl. Tak teď už oficiálně, ale už doopravdy vyzývám k souboji Mike Pána. Ano, tak takhle přesně to kurva vypadalo. Do piči. Panový mobil! Jsi fakt debil, Inteligent. Kámo, jo? Je to fakt jako prdel, ty vole, nevím, co s tím. Dobrý, ne? Ale tohle fakt ne, mě se jedna věc, ty vole, potřebuji stříhat. Potřebuji stříhat a mám tu bordel. Kámo, kdybych přišel domů, tak si sakra sednu k počítači, udělám si práci a pak to uklidím. Ten člověk je vážně stupidní a mám z něho projektální zvracení, to není možný. A v tomhle mám stříhat, tak dej kačka, ty vole, vůbec, tady má spát, ty vole. Kačka je můj spolupracovatel. 2 palce nahoru. Každý, kdo slyšel spolupracovatel, tak dejte prosím vás palec nahoru, protože to je úplně inteligentní. To je fakt inteligentní. To je můj spolupracovatel. Čeština level 1. třída. Dement, ty vole. Co se dělá? Dnešní spin, to... Jdu tě zabít. Ty vole, pičo, samuraj, ty vole.
Ne, moje úplně v piči, že v baráku jsou lidi, ty vole. Samuraj, ty vole. No, samuraj, přesně. Vole. A ty co jdeš dělat? Ty vole, on nadspal do řiti, ne, ten balónek, ty vole. Celkem jako prdel. To docela baví, ne? Baví tě to? Vole mi prdel, tu vole, tu kampaň, co mám v tom videu, vole, musím odezdat zítra, to Baví vole. tě to aspoň? Zítra to musím odezdat, vole. Dobrý balonky, ne? Už jako mi to v práci 5 hodin, ty Ráno, vole. to 5 má hodin. vyslání. Ty mi to tady uklidíš teď, ty vole. Ne, ty si to rozjedeš sám. Ty mi to uletíš, ty vole. Tak to mě ale fakt nasralo. To si uklidíš sám. Ty čuráku, už bych po něm taky šel, ale jako... Určitě bych nejednal tak agresivně jako Datel, že hned prostě špěstí ti dám ty hajzle jeden. No, prostě ne, ty vole, nič. Tam ještě kurva zapad, ty vole, viděli jste to? 12 hodin, No normálně bych se mu zasmál, ty vole, já jsem teď nasranej. Já teď mám stříhat, vždycky, když mám Hej, jako ano, vždycky když má stříhat, protože Datel už to prožil samozřejmě, protože když Janis natáčel nějaký video, kde ho taky se zkoušel nasrat skrz vyhození pojistky na internet, počítač, prostě on si tam něco dělal, už to měl skoro hotový, on to šel vypnout poprvý. Dobrý, Datel si myslel, že to je něco podruhý, OK, to už se toho Datel všim už vystartoval a potom, nebo po druhý myslím ještě ne, ale po třetí už se ho všiml a pak se nastral a ještě inteligentní Janis po něm hodí vodu s moukou. Wow. Nebo myslím jenom vodu? Teď nevím, teď bych kecal. Ale vždycky, když má stříhat, ano, to jsem si taky všiml, taky jsem se tomu zasmál. stříhat video. Vždycky, když mám třeba stříhat video, vole. Vole, ještě počítač mi nejde. Jsem na tebe stříhat, vole. Bych, vole, šel takhle, jak ten Datel, tak bych šel po něm, ty vole, po tom Janisovi. Kámo, ticho, ticho. Ticho. Už fakt klidu, ty vole. Slyšel jsi to? Já vím, ty vole. Už někdo zvoní. Já říkám, ale to nejdu, ty vole. Pojď tam, ty vole. Tak píče, já ti říkám, buď ticho a ty vole děláš píčovinu. Říkám, buď ticho. Takový jak dva malí kluci. Ty vole, on někdo zvoní. Já nejdu otevřít, běž otevřít ty. Ne, kámo, to bude lepší, když tam budeš ty. Dobrý, ale tak jako co jim mám říct? Řekni jim třeba, že stříháš video. Fakt jak prvňáci vole ve třídě. Co mám tě kurva dělat, co? Ano, samozřejmě vysvětlení, blá, tralá, sousedi to nepobrali. Samozřejmě nějaké inteligentní něco, nějaké vyjádření, dejte like a tak. Takže teď přijde na řadu já, takže si tam něco hodíme, třeba Dragensank, ano. Tak, už jsem zpátky. Tady se s váma teda oficiálně loučím. Děkuji, že jste se koukali na toto video, pokud se vám líbilo, tak dejte like. Komentujte, sdílejte toto video, ať se toto video dostane mezi co nejvíce lidí, dejte odběr, následně zvoneček, ať nepřijde žádná má nová videa. Vydávám každý den nová video, let's play ze hry Stardew Valley, Dragensank a ještě nějaký ty reakce, takže jo, máte se na to těšit. Já se s vámi loučím, děkuji vám za zhlédnutí do konce videa a zatím nazdar.